Bylo zřejmé, že proti Málkovi se bude muset vytáhnout Zdeněk Orst. Brankář Rabatu však musel nejprve porazit střevní a žaludeční problémy. Podařilo se mu to den před zápasem. Kladno přijímalo 35 minut stav utkání ve své moci. Paterův osobní trest pak však trochu narušil součinnost Rabatu. Středočechům dodala klid svižně využitá přesilová hra. Pavel Patera se 9. gólem v sezóně a celkem 33. bodem posunul do čela týmové produktivity. Karlovým Varům tentokrát v početních výhodách chyběla přesnější koncovka nebo štěstí Ptáčkova střela pouze zacinkala na tyč. Na výkonu Zdenka Orsta se jeho zdravotní potíže neprojevily. Proti Kutlákově ráně pohotově vykroutil levou ruku. Zoufat si mohl i Jiří Polák. Brankář zapustil betony do ledu a odklonil první střelu i dorážku. Orstova eskamotáž v brance mařících Hurtajův pokus podpořila následný úspěch Kladna. O druhý gól se rozdělila trojice Mrázek, Gardoň a Josef Zajíc, který šikovnou koncovkou přivodil Málkovi zlostné pocity. Na druhé straně udivoval Orst klidem a zákroky, které vytrvale odrážely karlovarské puky. Jeden z nich však přece jen do branky Rabatu prolétl. Střelu Lukáše Krajíčka skryla Orstovi důmyslná clona Milana Procházky. Kladenské vítězství mohl potvrdit Vítězslav Bílek, ale Málka zastoupila branková konstrukce. Millerův tým pak ustál opět s vydatnou Orstovou pomocí i závěrečný tlak energie a přidal svou 8. výhru nejtěsnějším rozdílem nad Karlovými Vary 2-1. Karlovy Vary ve třetí třetině přestřílely Kladno 9-3, ale k vyrovnání nevedla žádná střela. Kladnu by se ke klidnějšímu výsledku hodil výraznější příspěvek zkušeného Roberta Kysely. Člen klubu hokejových střelců nedal v posledních 17 zápasech ani jeden gól a v posledních 16 nezaznamenal ani bod. Před Vánocema jsem měl trošku problémy s ramenem, vypadlo mi a prostě trošku, myslím si, že to střelecké štěstí mě opustilo, no a je těžký se potom do toho dostat, protože samozřejmě dneska v těch zápasech padá málo gólů a bohužel člověka potom padne taková deka, že jako se prosadit je ohromně těžký, člověk si přestane věřit a uvidíme, co se s tím dá udělat. No. Tak Robertovi se momentálně nedaří, ale daří se celým mužstvu, tak my to takhle bereme a věříme, že se do formy dostane a ty góly bude dávat. Taková série přijde na každýho, já znám určitě lepší hráče, který jakouhle sérii měli a myslím si, že určitě mi pomůže hlavně mužstvo, spoluhráči z lajny a pomůže, určitě každému hráči pomůže, když nějaký gól mu tam spadne, byť třeba náhodnej nebo něco takového.